Ahoj, vítám tě u nového videa převážně u offshotu u Petra Tajného. Pro další díl dej 50 lajků. Užij si video. Ale má dva utáhny. Tak. A rovně... Tady komaria! Rovně, tady byla brzda, všechno jiná. Já vidím. Já se tam štrychl v obobru, díček. Po geometrii. Skoro mě to rozhodilo už ve čtvrtý třídě geometrii. Ne, to máme zkratkou, já to neobjíždíme. Já doleva. Kudy? Tady? Rozumím? Ale brzdíme! A kurvy! Já si to zopakujím. Ty vole, proč se to se mu převrací, vej? Ale Tajný, můžu to otáčit, já jdu. Vy jste říkal doprava, to jsem to střehnu. A myslíte, že mě jo, vy vole? Víte co, otočte si to sám teď. To není možný, to je dobrý. To je dobrý, tak. Vy jste řekl. Já vývoče to auto nevotočil na střechu. Pane Ugandžan, to bude dobrý. Jak to budete mít nový. Au! Šotvar do poměr, Siciliáni! Mama, cílí poměr, dobrý to já! Hromady Siciliánů do poměr! Ukazuju fakáče, pup na někoho sám od sebe, nevíte? No, začíná to, myslím, srady, ty to pryč, vole, nebo... Myslím, co jsi to? No, a hotovo, vole, a kurva, a au. Vy jsi mi to divý udělal. Fakt, vy jste jako skrytý na Kovalský, já si nemůžu pomoct. Co jsem řekl? Už se šermujete s tou rukou. Já, a tak já za to nemůžu. Zavolejte si mi jako mám... jednotka, když nás drcou hnějí o studi, jo? Ne, takhle to nefunguje, žádný drcání nebude, no mají, vystoupíme. To nemusí to ani do nemocnice. No vidíte, budete muset pomáhat na nemocnice, jo? Počkej, co to bylo? Autíčko, ha. No, stojíme na dálnici. Já jsem ho neviděl. Já jo. Já jsem ho viděl. No, do pochýku. Nebo něco. Jú, to je výhled. Tady nemáte žízeň? Napijte se. Vole, nechte mě bejt vůbec nic, kdy návíte tady. Napijte se tady. Ty vole, trošku to drce asi, jedeme. Ježiši, pozor. Po dálnici. Budova před náma, ale to netratí. Ne, já bojím. Když pro dneska pýfáš, jak kdyby si teďka umyl vlasy. Co? No co jsme štrychli? Máme dost voleje, máme dobrý tlak. No my jsme přišli... Já mám nahodno tlak, víte? Já mám vysoký. No, kde je bodlák? Jo, kde je bodlák? Všetě bodlák. Já si jsem bodlák. Nevolej teďko, ty jdete. Patří něco dělej. Do prdele! Já tě mám kore vyškrutej! Tady vychřice, potřebuji nějaká volná jednotka. Slyšel dobře, ale to ostatní už takový jako kapu. Hovado! To je hovado! Pado. Ach jo! Tajnej vy už neříkte. Já se to můžu vysrat. To je rekord. Já se to můžu vysrat, to musím říkat tři mouchy jednou ranou. Řeknu to upřímně, ještě... Ale neteči to.
tak s tím vám asi už nepomůžu. Cíl, tak mohl byste mě... doktorovi. Mohl byste mě štěuchnout do zadečku? Maličkem. Chcete... Jo, to... Jo? Ty vole. Dobrý, už je toho. No. Ty vole, šlo to? Počkejte, abych si mohl umýt ruce asi. To nemusíte. Ne? Ha, ty vole, pruser! Okay. Já to dělám. Ježiši Krista. Chtěl jsem říct, že to musím nějak přerušit. Schovejte to. Do prdele, vole, to šmusíká, co mám dělat. Do prdele. Nevím, zaiskujte si to, zaiskujte něco. Pomeň, já to musím zapnout. Dobrý, asi lepší už. Ty vole. Červená, kur... ty vole, mě zle. Ty mám něco? Červená! Na kolik? Co na kolik? Na půl milionu si napijem. Tak na tři, jo? Tak na dva. Tak raz, dva. Hop, aha! Je! Tak teď se to malem nevychytal! Juhu! Ne, pečka, nejď rovnu! Kurva! Vytáhni to do... Já do vás taky strčím, jestli to je takhle. Ne. Kurva! Jau. Tak kvůli vám! Ty vole, to zní, jako by padali policajti do vody. Kurva! Já rozpadnul. Do prdele.